Nazdar, psychopati. A zrejme poznávate zamaskovanou, zarouškovanou, naši krásnou Vavrinku. Nicméně, proč je v mém vozidle, tak to vás asi napadne. Moment, to si asi ještě musím copnouti. Nicméně... Ukazoval, že má jenom jednu kouli. Ty to nějak víš. Lidé, opravdu mám dvě koule. Pavlínko, řekni, mám dvě koule. Ne, mám dvě. Jednu. A to ještě, jenom, to ještě tu menší mám. Ale tu druhou mám vříšku. Má jednu a to je ještě zrovna tam. Tu mám vříšku, to se musí takhle vytáhnout vříšku. Nesmí, no. To byl samozřejmě joke na začátek. Mám dvě. Každopádně jdeme do Kaufiče. No, ale já musím napsat Alešosovi, protože jsem zapomněla, co? Ten papír. Prime, jo, papír s nákupem. To nepoužívám. Jedeme správně na nákupost, protože Pavlínka se rozhodla, že Peposovi upeče vlastoručně dortíček na pátek. To znamená, dneska je středa. Tento videosák bude pokračovat ve čtvrtek. Ve čtvrtek se pochlubíš stílečkem. Máme taková břečka. Ale bude to o srdíčka. Ano, to jo. Bude to o srdíčka. A pak vlastně v pátek ty bohužel nemůžeš, to znamená, že já s psychopatickým Žanem Renem tam zajedeme, vezmeme i dortíček, bude mít mobilosák, dáme mu tam asi svíčku na svouknutí, symbolicky. No, možná šáňo a uděláme mu prostě takový narosky. Myslím si, že asi za poslední 10 let takové neměl. To je můj názor, nevím. Jo? Já vzpomínám na moje, jak mě jednou takhle překvapili, víš, kamoši. S tím striptérem, jak tam tančil, ne? Ne, to bylo to jinak. Ne, já jsem nikdy žádnýho neměla striptéra. Pavlínko. Fakt ne. Kdo sedí vedle tebe? No tak ty mám tady čapku takovou policejní a můžeme na brýle, čapku. No já budu mít narozeniny. Ty bys se sedíš videosák? Jo. No tak to uděláme. Natočím, no jako některé ty videa musím fakt překlikat, že jo. Jak jsi tam dělal tu blondýnu a to, jak se tam sešpul, tak to jsem musela překlikat. Jo, tréninky? Jo. To bylo moc? Ty vole. Ty jsi to nedala? No jako, jsi říkala, ty vole. Jako obdivuju tě. Jak to může napadnout, taková pičovina? Jo, já fakt přemýšlel, tím, říkám si, ty vole, jako co dělal, že o to zrovna tohle napadlo, jako co si dělal, co to bylo zrovna, co toho vedlo? Já většinou cvičím a najednou prásk a mám to tam, vole, ani už nevím, co cvičím a jdu, takže tak. Nicméně říkám, že to videosák bude pokračovat zítra, uvidíme dílečko a posledně se bude pokračovat v Jatnicu na Rosky. Jinak asi zítra nebo v pátek koupím mobilsák, u PT mobil chrudím. Zdravíme, Petr mobil. Zde vám ukážu, je trošku prodejničku. Má tam také krásné slečny za pultíčkem. Takže se... Opřel o pultíček. Ty máš dneska nějakou rozvernou, řekl bych, náladu. Jo, moc lepší, no. Jsem byla dneska kvůli práci, víš, že tam to, co jsem to, co jsem byla, kde byla, no tak díky té situaci, jaká je, tak... Je to pase. Přesně, no, restaurace, no. No nic, ale už je to dobrý zase, takže pohoda, takže mám dobrou náladu. Pohoda, lahoda je hoda. Takže zítra uvidíme klasický Dallas. Jebej. A máme tu Chet York. Aktuálně 10:45. Venku to vypadá na Los Santos. Nicméně mám po trenalosu, dám si proteinos. Můžu teda říct ti, že dzis, vole, příchuť i konzistence je vynikající. Kdo neví, podívejte se na Nutrition Shop, je to aktuálně v Action. A this together, téměř 3 kg proteinosu za tágo. To znamená, já ještě dnes pošlu další plagatose. Říkal jsem, že je potřeba dát kód psychopat, abys měl procentuální slevu. A plus this plagatos, který aktuálně takzvaně My Fixos podepíšu. To znamená poštos, uvidíme, kdy Pavlínka upeče tortu. No a nevím, jestli dnes, ale 100% zítra pojedu koupit. Ti. Mobilosák. Za chvilku zřejmě Pavlínka. Dallas. Pavlínko! Ty jsi ten dortíček spapala? Ty to mělo být pro Pepose. Pavlínko. No jo, ale to mělo být pro Pepose.
Podívej, máš ještě od dortu celý čumáček. Ano, ano. Murečko, co si o tom myslíš? Takže to bylo takový little joke a já jedu na poštu. Lidé, plakato si poslané a sledujte, co tady vidím. To je normálně židlička, lidé. Pro pepose. Tak to nepochopíš, kámo. Tak tohle to je asi, nevím, jestli z nebes nějaký signálos, nicméně this židlička, ještě jednou opakuji, tady, to jste viděli všechno real, napůl seděla, ležela, tady ještě nějaký křeslo, ale lidé, toto prostě je topovka, topovka. Jinak mě psal před chvílí Pepos. Jo, projedeš. A jestli bych mu nemohl dobít kredit, na čem jsem mu odepsal, kámo, to všechno budeme řešit v pátek. Tuším zřejmě, kdo potřebuje volat. Určitě ne Pepos, vole. Možná Seychelles, možná vole Sandokan, nevím. Takže to budeme řešit i všechno. A sledujte. Chápete to? Chápete to? To je prostě absolutní lidé masakr toto. Absolutní masakr. Jinak zdravíme Verču, velice milou, sympatickou pošťačku. Zis vzadu je pošta a jejího syna Johnnyho. Samozřejmě dostali plakatose. Vynikající spolupráce. Lidé, a my jedeme Dallas. Máme tady Dallas v podobě malinkatého teďulínečka. Teďo. Který tady lítá do kolečka, pronásleduje všechny ostatní zvířátka a má takzvanou prasečí radost. Sledujte. Teďo, pojď se ukázat. Teďo. To je borec. Lidé, vy snad neuvidíte dnes Pavlínku. Jo, můžu říct, že se takzvaně here, zase to slovo, adaptoval velice rychle. Nicméně já si dám, kde to mám? Zis proteinovou kašičku a udělám si hajaj. Samozřejmě s tedničkem. Tedničku, dáš si se mnou hajo. Honem. Hele, Mucajs číhá. Ty jsi do toho strčil. Mucajs číhá. Hele, kde je Mucajs? Co tam je? Co to tam jsi udělal? Co to tam udělal? Tam vzadu číhá Mucajs. Hele, Murečka. No jo, jinak teda dělá vynikající bordel. Všechno nesí. Pantofle, všechno. Co to je? Kde jsi dal? Já nic, no jo, nechal. Ale ne. Dala se. A máme tady za chvilku Pavlínku, nicméně je megaloidní cholodno, musel jsem si vzít ahoj mami, kulíček. Původně jsem chtěl takzvaně vzít roha na bajku, nicméně moje krásná žena mě samozřejmě zaúkolovala a musím dělat zis, už to teda mám vykopáno. Takový speciální řádkost na různé květinosy, ale lidé, tento řádkost zřejmě bude i here a here. Nicméně, Pavlínka má již dortíček Hotovson, no a před prací vám ho takzvaně představí. Nicméně můžu prozradit ti, jakou má barvu. Takže, tento dortíček má barvu. Dallas. Je to tady konečně Pavlínka se svým budoucím nastávajícím Žánem Renem psychopatickým Alešasem. Ano. Michal Těsto. Uh-huh. Takže můžeš nám představit ti, jinak máme roušky, a to jsou takzvané roušky štít, speciální, a to jsou vlastně jakoby neprůhledné roušky.
Takže máme roušky. Já jsem v bublině. No, už jsem z toho Janek. Nicméně, tento nařáchlý dortos vyrobila... To je hnědák. Tak, hnědák. Já jsem teda nastínil, jakou to bude mít barvu. Nicméně, co tam je napsáno? Vidíš to? Já to přečtu. Vše, nej. To je vykřičník, nebo to je... To je právě. Uděláme to trošku jakoby... Funny. Nechci, aby to bylo... Je to takzvané... A pojí se to trošku s tou židličkou? To si myslím, ale že je vynikající, no právě, že vynikající, si... jakoby dál. Ne, já nechci, nechte toho. Pepa. Ne, my děláme samozřejmě no, joke, ale... Protože jsem se strašně rozšoupla, že jo, a pak mi došlo, no, že tam nemůžu najít. Tady je Pepa. Toto, tyto rolátky právě trošičku vypadají, ale můžeme říct, že Pepa prostě tak. S tím má s tím problémy a myslím si, že tato židlička může třeba Pavlínka si vyzkoušet. Jak jsi mi dezinfikoval? Už je dezinfikovaná. Jo, čím jsi dezinfikoval? Slinami. Jo. Ne, ale myslím si, že toto... A už to na mě jde. Jo? Už to. Pro něj bude fakt jako masakro jediné, ne? Už to na mě jde, vole. Trošku jsme to vlastně říkám, udělali fany. Nicméně... Ano? Voní? Šokoláda. Voní hezky. Jo, a jako dělala jsem ho s láskou, Pepo. Přeju ti všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví, lásky a hlavně... Jakou kočandu, on taky bych chtěl kočandu. Smočičerva. A to a nějaký jako chuti do života. Přeju. Jinak toto se cení, protože to je vlastně udělaný po domácku a ne koupeno. To znamená, že ty suroviny a tak dále. Jsou mi dobrý suroviny, našetřila jsem. Já vím, já vím, jsme tam chtěla jsem jahody, ale bohužel, má to být hnědák. My jsme je Pavlínka zítra nemůže, takže přidáme s tvým pozdravením a určitě do budoucna něco vymyslíme. Třeba nějaký táborový piknik, vidíš to? Jo, no, někoho opečeme. Tak. Si ugrilujeme. Takže toto lidé je samozřejmě Dallas a zítra... Co jdeš? To vystříhám. Pavlínka nejde, ona neřekla, že jde s r a t, ona řekla, že jde prát, ano. Takže zítra da las. Pavlínka má, řekl bych, ještě takovou, ale vynikající poznámku, protože tato židlička se bude moc takzvaně přesunout ti. Kam? Na balkon? Ne, přesně, protože on se bude moct i vysprchovat ve finále sám. On se na to sedne a bude vlastně moct celkově jet classician only a nepotřebuje k tomu asistentku. Chápete to? A ještě Aleš řekl, že vlastně tento dárek je pomalu lepší než mobil. Tak by pro tebe by bylo lepší než mobil. Tak asi takový, jo, komplet, no. Takový pěkný komplet. Ne. Víš, ono může sedět a být na mobilu. Tak. Takže samozřejmě zítra Dallas. Tak lidé, já mám po tréna losu, když jsem se právě dozvěděl aktuální závody, které jsou momentos 17. října od 8 až 20.00 ICN Mezinárodní MCR 2020 Naturální kulturistice a fitness. Městská sportovní hala, to je Lokomotiva Plzeň. Takže tam samozřejmě se takzvaně nakvartíruji. Nicméně uvidíme, jaká bude formule. Víceméně celku umístění jako neřeším, ale řeším tak, jak já vypadám. Jelikož in Czech Republic, vole, nejsou veteráni, nebo jsou veteráni, ale ne v mají, vole, kategorii, to znamená, že půjdu open. Ale uvidíme, zda se otevřou, vole, hranice a někam opět vyletím za veteránosy. Můžeme trošičku jen takzvaně nastínit aktuálos formulos. Která vypadá následovně. Tak, lidé, můžeme zkontrolovat i nohy. Nicméně já pak vystříhám ty slipy. Jo, ale to musím trošičku kamerový systém dát takzvaně níže.
Tak. Ty se teda vystříhám, nicméně nemám zde selfie tyč, takže jsem použil shake cross. A co dnes? Pojedu koupit. Či, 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 či. Pane Jaroušku. Čau. Už tady všechno je, lidé, toto mě i samotného mě pohodlo. Pojedu koupit ti mobilosák, nahoře mám vajnosy, mám tam připravený šampus, cíga, dort teda je u Alešose a Pavlinky, musím ještě se na svíčku. No a uvidíme dás. Tak lidé, sem samozřejmě to uvidíte, kde je PT mobil, nejlepší mobily na planetě. Nicméně, ZIS kupuju tento mobilosák na žáklí, vidíte cenu, 2990, tady ještě teda chybí devítka. Nicméně k tomu ještě dám nebo koupím nějaké ochranné sklíčko a zadní krytost. Takže děkujeme PT Mobil a samozřejmě dáš hlas. Takže ještě jednou obrovské mega díky PT Mobil, nejlepší mobilosáky na planetě. Jsou kousíček od nádraží a od Borzny. Momentos. Nádraží! Borzna! Dallas! Takže lidé, myslím si, že Pepos bude mít mega radost. A tento mobilosák si bude hlídat ti a střežit ti jako oko hlavě. Ještě jednou díky Peťosovi. Kořen, s kterým jsem cvičíval, lidé. Tyjo, před 20 lety. 20 let ho znám, chlapáka. Nicméně vám ho ještě ukážu, je teda už full verze, sledujte. Dokonce má větší displej než ta moje sedma, tyhle, takže ten displej, já jsem teda vybral větší. Tam byl asi o trošku levnější, ale vybral jsem, aby byl větší displej. Ochranné sklíčko. Střih, krytos. Takže takhle to je full verze. A vemte si sedma, jak mám sedmu. Tak je normálně, hele. Jo, ale displejem je vlastně tento větší, protože tady má takový okolní zlatové, sledujte. Vole. Co na to Pepo řekne? To znamená, jdu ještě sehnat ti svíčku, ať tam je taková symbolický, víš co. Ty vole. Peckos, lidé. Mám z toho obrovskou prasečí radost. Jo, jinak, mám tady finanční podporu, to jsem úplně zapomněl říct ti. Hned to přečtu a pak to přečtu i do videosáku. Takže lidé, můžeme říct, že vlastně ze všech sledujících podpořili dva lidé, dva people. Laďo s 500, kdy vlastně tam má aktuálně ještě 200 korun, to jsem přemýšlel použít na kreditos. A 500, obrovský mega díky, 500. Přečteme to, live, od Leničky. Takže čtu. Kde tě mám, Leničko? Tak, Lenička. Nebudu říkat příjmení, ale můžu říct, že to je Lenička, kořenová zelenina. Prosím, předej přání Pepovi, děkuji. Milý Pepíku, krásné narozeniny, vše nej, ale hlavně zdravíčko. Když ne lepší, tak určitě ne horší. Je tam 4 lístek. Jen samé, hodné a fajn lidi kolem sebe a vyžírky, ať tě obcházejí. Tak chlape, happy birthday to you. Čtě, jak se píše, OK. Happy birthday to you. 1, 2, 3, 4, vole, s kroužkem. Život je boj, tak bojuj. Bicákos, Léňa z Brna, smajlík, pusinka a ružička. Takže mobilosák je příspěvek 500, obrovský díky. No a jedu pro svíčkos. Dallas! Ještě jsem úplně zapomněl. Pozdrav z PT Mobilu. Že PT Mobil přispěl na ZIS mobilosák sklíčko a zadní kryt free pro Pepose. Dallas. Lidé, a neuvěřitelné se stává skutečností. Aktuálně mám na drátě, můžeme říct, jednoho námořníka Davidosa, který se plaví
to možná se dozvíte, kde. Nicméně posílá 2000 káče pro Pepose na mobilosách, který mám here, a 500 pro malinkatého Máju, aby byl takzvaně vidět ti. Nazdar Davidos, seš živě ve videosáku. Řekni si, co chceš si říct ti. Čus. Čau. Ne, tak jako, tak jsme si řekli, jo, tak jakoby rád bych Pepovi pomohl, tak on si jakoby každý udělá nějakou píčovinu a hlavně mu vyložil karty na stůl. Prostě, správně. Tak na rovinu, prostě, jak se věci mají. Řekl prostě, že dělal píčoviny, že fetoval, prostě nehrál si, nedělal za sebe jakoby uškoděnýho, prostě řekl na rovinu a to se mi líbilo a to mě prostě jakoby nějakým způsobem jsem si říkal prostě jo, tak jako nehrál si na nic a prostě jakoby řekl to na rovinu, no, takže ten člověk jakoby nějakým způsobem nemá nikoho a aspoň nějakou malou pomoc si zaslouží prostě a pro ně by bylo asi nejlepší, kdyby tam měl k sobě někoho, jestli likouše někam pošlou do báničky, tak teď jsem tady kousíček. Nejlepší, kdyby tam někoho měl k sobě, tak prostě, aby se o ně postaral, nebo respektive, aby mu pomohl, že jo, i když by to byl třeba Sandoka nebo někdo a jestli se to jsou Jirkové všichni, ale no, tak jasný. Prostě bylo by to lepší pro něj, no, takže to jakoby ten člověk si myslím, že trpí za to, co třeba udělal nebo co dělal, tak až moc, no, a tak každý si zaslouží druhou šanci, no. Ale řekl to přes nebude, ale přesně také, tak by pro Pepu bylo dobrý, kdyby třeba se dalo zařídit nějaký cvičení nebo něco takového, že by třeba ty nohy trošku rozejbal, nevím, jak to má daleko ty nervy třeba poškozený nebo to v těch nohách, ale třeba se to dá ještě nějakým způsobem zachránit, no, ono se říká, že čím dřív se začne, tak tím líp, že jo, ono se to pak zakrní ty nervy a pak už s tím nic neuděláš za nějaký čas, no. Hele, to bych všechno právě chtěl vyzjistit, nicméně úplně s tou souhlasím, jak si řekl, že vyložil karty na stůl, proto není třeba až tak v oblibě a není tak podporován. Nicméně teď jsem kousíček od soudu a uvidíme, co dostane 22. Likva, kdy tam trošičku nastíníme, že se stará o invalidu a víceméně by třeba do budoucna se mohl o něj starat i dál a třeba i nějak, já nevím, no, jakoby takzvaná, no, taková ta pomoc peče. Invalidní, no. Jasně, ošetřovný nebo něco. Tak, nebýval. Tak, hele, uvidíme. Jinak mobilosák mám v ruce, ty vole, mega díky. Můžu říct teda, že ze všech psychoušů vlastně podpořil ty, podpořila teďkon Léňa, ta poslala 500, teď vlastně chlapák PT Mobil dal kryt a sklo a Laďos poslal 500, takže jsou všichni lidé, co podpořili Pepose, můžu říct, skoro jako z celé republiky, co sleduje videosáky. Takže mobilosák mám tady, ode mě ještě dostane, jo, Pavlinka Dort, jinak já tady mám vzadu takovou židli, to bude říct, že čuměti, co jsem takzvaně, můžu říct, že vyfáral. já mu dám, mám Šáňo se chladí, dostanou vajnosy, pivo, cigose a teď jdu schánit svíčku, protože si myslím, že to bude fakt ty narostky nařáchlý a to poslední, aby sfouknul svíčku na dortu. Tak super. Kámo, díky, uvidíme, jestli udělám stream dneska večer, jo, ještě. Hele, můžu poslední dotaz? Kde se plavíš, kámo? Kde se plavíš? Teď jsem zrovna akorát v Holandsku, teď jdeme akorát do Rotterdamu a pak jdeme do Belgie, do Gentu. Ty vole, takhle šťastnou cestu, kámo. Díky. Je tady krásný počasí, teploučko, 25 stupňů, takže dneska super. Hodně, natoč nějaký krátký videosák, jestli můžeš, a já bych to pak třeba hodil jakoby za to. Jo. Zlodě, no, hodně to. Něco ti pošlu. Tak, a pokud bys chtěl třeba, tak můžeš být i vizuálně vidět a můžeš třeba pozdravit fanoušky. Ne, nechci to. Dobře. Tak hele, jo, díky obrovský mega. Ne, že bych byl nějaký ošklivák, ale zase se nemusím prezentovat všude úplně. Takhle, já vím, že ti přezdívají trošičku Jean-Claude Van Damme, takže hele. Hele, mega díky a je bingos, čus. Jo, čus. Vy nechápete to? Toto je asi někde z jiné, vole, sféry, že najednou, vole, fanoušek, zis, vole, love. Přeptám se ještě Máji na těch 500, jestli třeba... No, uvidíme, já jdu se na ti svíčku. Tak lidé, můžeme říct, že jednu svíčku je trošičku problém sehnati, ale kde se dá, je cukrárna. A ještě k tomu mám takzvanou zapichovadlo. Takzvané zapichovadlo do dortíku. Nos! Tak lidé, jsem at home a půjdeme se zeptat, jelikož je takzvaně přítomen, doufejme, že ho najdeme, malinkatý Mája, pro kterého Davidos poslal
500, aby měl na papáníčko a trošičku se zvětšil, jelikož ho stále nevidí ve videosákách. Lidé, to je masakr. Mám z toho normálně prasečí radost. Jak se vše neuvěřitelným způsobem daří. Myslím si, že bude mít nejlepší narozeniny ve svém life. Davido, sníde. A, moment. Možná? Majušku, Majušku. A, našel jsem ho. Majo, prosím tě. Prosím tě. No. Davidos ti posílá 500, aby ses nám trošičku zvětšil a viděl tě ve videosákách. Co bys tomu chtěl říct? Majo, co bys tomu chtěl říct? Ne. Takže slyšel jsem. 500 ne. A co teda s tím má 500? Jo, takže změna. 499 korun dává, přesouvá na Pepu a nechá si korunu, což mu vlastně bude stačit i jídlo za korunu na měsíc. Ne. Tak jak to teda je? Jo, na 2 měsíce. Takže dá se. Lidé, lítá tady takzvaná mucha. Kde je mucha? Já ji dostanu, lidé. Momentos. Mucho, vylíti, prosím tě. Jože, morda, ty vole, demolice, orchideje. Je, ale to tady je nadspaný. Lidé, to se neudělá, já? Upad, kvítek upad. Mucha vylítla, mucha vylítla, aby se nevrátila. Nicméně, my jdeme udělat s obrovitánským teníčkem, hají. Aktuálně máme 13.00 a aspoň máte trošičku takovou, řekl bych, představu o mém days, protože to je točeno středa, ano, čtvrtek a dneska je pětnica. 13.00, dáme si kolik? Hodinku a půl, hodinku a půl, hodinku a půl. Lidi, chápete to? Chápete to? Teďo, jak můžu říct, že teď normálně nám vynahrazuje bambulínka. Teďo, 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 kde seš teď? Au, kouše, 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 to je bolest. Takže lidé, my jdeme zpátky, pokud teda mě tedíček nechá. No a uvidíte samozřejmě. Teďo, řekni Dallas. Aktuálně 2:30. Tadíčku, no jo. My jsme si teda udělali, to jste viděli. Hajajo. No a co nás lidé čeká? Káves a půjdu. Seka. Ti. Pokud nám nebude chcá. Ti. Teďo. Co si o tom Teďo myslíš? Opět mucha, lidé. Já se stále prohlasuje mucha. Mucha. Mucha, kde je mucha? Mucha. Budeme chytat ti. Lidé, chápete to? Ano, jsem minimálně na palicost, ale co se dá dělat ti? Los! Dopijím káves a kdo mě prozvání tramolový kašpárek, nebo to je malý bruslík Munča?
Musím do bazénu, ty vole, udělat takovou tu... Co, mám vykopat ty. No, pane Čus, no, čau, co pak? Kde se flákáš? Doma, doma, kámo, teď jsem od rána pracoval, víš, a dneska mám tu oslavu, jak jsme se bavili. No. Pro toho vozíčkáře, ten telefon, takže tak. Tak se tady nestavíš, jo, máš tady důležitý hovor. Nestavím, jaký hovor? No to já ti nebudu říkat po telefonu. Hovor tam mám? Co to je? To je tvůj boj pak. Jo, jaký hovor? No vidíš, pak když přijedeš, tak se to rozvíš. Jo, tak dneska ne, kámo, nechám si to ujít ten hovor, jo? No, ale zítra mají přijet nějaký fanouškové, tak já nevím, jestli tam zítra budeš, no, nebo nebudeš. A kde já nikam nechodím, já mám zákaz vycházení. Jo, Monča tam je taky? Monča? Jo. Tak zítra oni chtějí nějak kolem 10. přijet, jo, takže tak. Jo. Jo, takže ten hovor mě řekneš zítra, jo? Jo, dobrá. Já ne, já chci mluvit úplně do jiné s tebou, jo. No tak Monča mi to řekne zítra. No. Jo. Takže zítra, jo. Zítra nějak 10 hodin budou někde tady, vole, u toho, u Kaufiče, nebo u toho teda, u McDonaldu. Tak víš, kde bydlíme, ne? No, proto se ptám, jestli tam budete, že jo, jestli tam... Budem, tak my máme zákaz vycházení, stany právo. Jo, a jo, to jsem nevěděl. No. Jo, já dneska v 8 hodin jedu k tomu vozíčkářovi, koupil jsem mobil, jak jsem ti říkal. Jo. No, to vím, no. Udělám mu prostě tu oslavu, že jo? No nějaký vajnosti, cíga, chlás, prostě takovou tu oslavu. Na rosky prostě, víš? Normálně na rosky mu udělám. Jo, já vím, no. 41 nebo kolik? 41, no. No. Tak jsme se o tom bavili. No. Víš, že si pamatuju. No. Ale možná, jestli se třeba nezastavím na chvilku potom, ale uvidím. Spíš zítra, jo? Dobrý, tak to. Nezapomeň, že se říká jebej. Jebej, tak čus zítra nebo dneska čus, večer. Jebingos, jebingos. Je bingos. No, takže chtějí hovor samozřejmě. Co? Monča? Jak mi to řekne? Aleši, mám tě rada. Nemáš ciga? Liboros A. Mám peníze u bramboráka. Nemáš drobáček, jsem na ulici? No, jestli nic dáme. Případně se tam teda stavím. Případně uvidíme si večer. Každopádně zítra mají přijet fanouškové morning, pak mají teda přijet fanouškové ještě v pondělí. Takže uvidíte samozřejmě co. Ano, je tento videosák takový zvláštní, je to takový komplexně. Ano, budeme vyplazovat jazyk, to je lepší. Dalas. Tak lidé, sledujte. V životě jsem to nedělal, nicméně aspoň se takzvaně snažím. Každopádně opět lidé, opět double prozváněčka od, nevím jestli Monča nebo Liboros, dvakrát. Prostě tam dneska nepojedu, ať si jdou vole na Vajglose nebo nevím co. Ach jo. Neznají slovo, vole dneska nepřijedu. Jak je docela tyho chladno. Chvilku chladno, chvilku ty vole hot. Přijímám. No, co se děje, dvakrát jsi mě volal opět? No, protože ta kurva, bramborák jí dal 100 a jde nakoupit. Jo. A zase se nevrátila. Jasný, no jo, tak to je furt dokola, kámo, to je furt stejný. Já vím, no a co s ní mám dělat, mám ji zabít? Kámo, já nevím, co ti mám, hele, 5 let to je furt dokola, tak jako co? Co jako ti mám říct, 5 let je furt dokolečka dokola. Takže možná přijde, možná půjde ke Slovákovi, vole, možná půjde vole, někam, nevím. Já ti říkám, že se nazává od Miru, zase to mají rytotovi. No tak zřejmě bude u něj, no. No tak, ale... No. Nicméně, říkám, já dneska se nestavím, kámo, ale takže jo, zítra. Mně o to nejde, ale že jo. Ukradne bramboráka, víš? Jo, jo, no jo, no. To se dá dělat, kámo, máte tam chodit sami. Já nevím, proč to dáváte, když víte, jaká je. Protože říkal, že se za chvilku vrátí, že jasně, říká. Taky to máte, nemáte dávat a máte si chodit sami, vole, nemáte být líný, vole, tak pak to takhle dopadá, kámo, co ne, ti mám říct? Říkala, že říká, že se za chvilku vrátí, jo, jo. To neříkali. Tak ona taky říkala, že byla těhotná, vole, ona taky říkala, že umřela mamačka, že vole, já něco. Že, no, že měla, vole, mrtvici, vole, obrnu, já něco všechno, kámo, takže asi to tak. Všechno. No. Nic. To postihne, no. Na to lhaní, jí to veme. Nic, jo. Kámo, hele, já tady dělám, stavím se zítra do polko, jo, s fanouškama. Jo, jo. Tak jo. Čus, jebingos, jebingos, jebej. Lidé, co k tomu říci k tramalovému kašpárku? Hele, ale jak to dělám, co? Nic, vole, jinak se mě opět dělají stejko.
Se, Dallas. Aktuálně 6:30. To je jasný. Každopádně lidé... Tedulka! Psychouš Davidos mě poslal, a to vám přečtu ještě, co? Proto tady mám takzvanou Los Sváčos pro miniaturního Majuška. To za chvilku uvidíte samozřejmě Dallas. A nic, kladivo. A teď poslouchejte dobře. Já teda tu SMS přečtu. Tento videosák bude velice takový, řekl bych, poskládaný, nicméně teď tu SMS. Poslouchejte dobře. Ty vole, ty Davidos, ty námořníku jeden. Jinak uvidím, jestli ještě udělám třeba rychlý stream, ale hlavně pro mě teda videosák, protože s tím se může sekat a můžeme tam ještě volat samozřejmě kému do toho, aby mě to samozřejmě narušoval. Tak, poslouchejte. Posílám, jo počkej, tady, oni psali víc SMSek. Ještě jednou. Poslal jsem ti ještě litr. 500 je pro Máju, protože se mi ten kluk pořád nezdá. A 500 je pro partičku v bytě, ať to trochu zapijou. Jestli to ještě dnes dojde, nevím, když tak v pondělí, jo, mluvil jsem, jo, ok, to jsme si ještě zaslouží. Každý si zaslouží druhou šanci a Pepa řekl, jak se věci mají a nic nezastíral a to se cení. Jo, takže on to vlastně dneska poslal na účet, to znamená, že nevím, jestli tam věcem se nedíval, ale prostě tento psycho už, vole, nemá důvod dost háti. Takže poslouchejte dobře. Toto je pro partičku na oslavu ještě za těch 500. Uno, duo, tre, cigaretosy, vodkose, džusíček a pivos. Toto tedy je od, je to takový komplexní dárek, phone, Davidos, Lenička a PT mobil. Ode mě a od mé krásné miniaturní ženy, která šla samozřejmě si dát pivko, jelikož vedle otevřeli zahrádku. Zis, kompleto svajnosu, šáňo a cigaretosy. Takže si myslím, že partička bude dnes velice, velice potěšena. Nicméně tedy těch 500, kámo, protože na tom trváš, nechám pro Máju a můžu říct ti, že kámo, uvidím, jak se spraví. Každopádně těch 500 bude mít na celý rok. Na stravu, na celý... Víme, co se stalo. Hele. Ty vole. A já to srovnávám, že jo, a kladivo. Prásk. Majušku! Pak už teda uvidíte Alešose a zase, dáme to všechno full verzi. Jo, jak tam má ještě tu židli. Jo, to bude nařáklý. Možná tam vezmu ještě z kostýmerny takový ty na krk. No, jak mají na těch, že jo. Jak tančí na těch ostrovech. Někde teoreticky by měl být Mája v tomto směru, kámo. Takže nevím, nevím. Zřejmě ho asi nevidíš. Každopádně opakuji, těch 500 korun bude mít na celý rok na papání. Majíšku, dostal jsi ještě od Davida námořníka 500. Co si o tom myslíš? Jak dlouho ti to vydrží? Takže toto je prozatím sio, za chvíli říkám, jedu pro Alešose a jsem teda zvědavý, co na to řekne Pepos, protože zis, vole, dárky a zis narození. Alešos má ještě dort, mám tam teda tu svíčku. Za mě si myslím, že... Narozeniny budou lepší, než když já se praštím do prstu, protože jako praštit se do prstu lidé, to je fakt jako na záchlost. Jinak teda ještě Davidos, zřejmě vidíš stále ten kaftrůlek.
Budu se snažit, aby se Mája trošičku spravil. Dám se ještě z boku, jestli je kastrůlek. To je takzvaný létací kastrůlek. Kámo, mega obrovský, vole, díky. Opravdu jsem to nečekal, jinak do celé této narozeninové action se zapojilo velice little people a vlastně nikdo ani neposlal žádný dopisák, ani prostě miniaturní balíček třeba s čokoškou. Každopádně Pepos odkryl karty tak, jak to je a tomu řekl bych uškodilo, nicméně nelhal a to já oceňuji. Dos! Ještě lidé se chci vyjádřit, to je úplně... Poslouchejte dobře, k čemu. Píše do komentů pod videosáky už tyvo nevím jak dlouho lidé, nevím jak dlouho. Primátor 45, poslední koment videosáku. Všem narvat plnou říť kamením a nachcat do huby a vybělit anála a hodit do labe. Lidé, toto není, mě píšete, že to je Tomino. Není to Tomino. Vůbec nevím, kurva, kdo to je. A když tento koment zahlídnu, ale přímo od něj prostě, tak dostane srdíčko. Protože takovýhle vole koment to prostě nevymyslíš. Tento psychouš je zřejmě stejný retard, jako jsem já. Kámo, prosím tě, primátore, můžeš se mi nějakým způsobem třeba ozvat na fanpage? Já bych tě rád normálně pozval na, vole, nějakou party, protože toto, vole, není normální a to já oceňuji. Dala se. Tak, lidé, a je tady Jean Reno s Dortíčkem. Dáme tam teda svíčku, jinak jsem se ustrojil fany, ale zřejmě to trošku budeme muset přehodit, protože ty bys byl přežlucen. No ale toto. Ta se dá jakoby doprostřed, to bude takzvaná symbolická, ty nemáš ruce. Nemám. Doprostřed to hodíme úplně? No, to tam je díra. Vše? Jak je, jo, tady díra? No. To je díra? Nevím, píchni to tam. To není díra, je to díra. Nevím, píchni to tam. Počkej. Ty vole, tam prdí. Je to prostě symbolika, jo. Nicméně, máme tady ještě takzvané hadrose pro Jeana Rena. Možná to dej dozadu. Hele, to znamená, že buď to budeš mít, hele, ty vole, já mám 13, to mám z Austrálie, a tady je 12. Takže ty bej... Ty jsi 13? No, jich jsi taky. To máš 12. Máš 12, takže buď to, hele, takhle, 12. A buď to tedy, co k tomu, to znamená, jo, ty musíš mít modrý, to je jasný, ty musíš mít modrý, toto musíš mít modrý, protože to já, ne, obráceně, kecám, vole, no tak asi, vole, obráceně jsem debil, ne, hele, jinak to tady všechno už mám připravený, tak budeš koukat na mobilsáč, buď to si vezmeš toto, anebo toto. No, už je to asi jedno, co si vezmeš. No ne, abys pak nebyl celý žlutý, takže to si vezmeš. Tak toto. Tohle a tohle. Tak já si nechám klobouk, já bych chtěl klobouk. Tak si. Počkej, ale k tomu jsou brýle, kámo. Já jsem si dal taky ještě jedny snažky. K tomu jsou brýle. A toto teda. Takže budeš mít, to znamená, že budeš mít růžové a já budu mít modré. Jinak teda uvidíme, jestli zavoláme třeba Likouš, aby nám pomohl. Jelikož máme židličku, máme tady, máme toho full, máme full verzi. Tak, a já ti pak ještě řeknu všechno, jak to probíhalo, to samozřejmě uvidíš, kdo co poslal a tak dále. Je to neuvěřitelné, že toto se povedlo. Jinak já tam mám, vidíš, fosforový shaker a já si připiju. Mám tam šampus, prostě. Je bingos. Dobrý. Tak, dobré. Takže my si jdeme sednout. Či, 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 a za chvíli Dallas. Jinak se zvědavej, když nás uvidí a hlavně teda ten mobilsák, protože ten je jakoby na záchvět, mobilsák. No, to jsem zvědavej taky. Dallas! Tak lidé, musím volat Pepovi, má teda ten mobil. Ano, čau, prosím tě, je tam Jarda, likvidátor? Jo, je. Sandokan taky, jo? Jo. Sandokan? Ne? Ne, já ti to řeknu, ať ty jdeš. A Seychel tam je, jo? Jo. Co? Nikdo nový. Seychel tam je? Je tam Seychel? Je tam Seychel? Jo, tam je někdo novej, ty vole. No, kdo to je? Ale to jsem já, Iben. Jo, ty jsi zpět, ty jsi back, jasně. OK, dobrý, hele, to si pak teda řekneme, nicméně potřebuju, aby si šla klidně dolů s Jardou a potřebujeme pomoc na parkoviště. Jo, takže já a Jarda mám přijít dolů za tebou. Pojďte oba, pojďte oba a budeme dole na parkovišti, potřebujeme pomoc. S něčím. Jo,
tak já mu to řeknu, tak akorát jenom prosím, než jdeš dolů. Ne, už pojďte, jo? pojďte hned. Já už jsem tam za minutu, pojďte dolů, jo? Teď hned. Tak jo. Teď hned, to znamená, že jako, to znamená nyní, hned. Tak jo, tak tam dvě minuty, jo, a jste dolů, okay? Jo, na parkovišti tak mám to černý auto, dobrý. Tak jo, je bingos, čau, čau, čau. Ty vole, to je s nima domů. Kdy tam mám jít? Nicméně, vidíte to, vole, zjevila se Ibet, která byla v trapu možná, ty vole, nevím jestli 10 dní, půjčila si klíče, řekla, že bude tam za půl hodiny. Jsem slyšel, no. A po půl hodině se, z půl hodiny se stalo, vole, asi 10 nebo 14 dní, vole. Nicméně, půjdou tedy down, pokud to pochopili. Snad jo, ty. Kdo tady je, ty vole, z nás, vole, blbec? Asi my. Podívejte se lidi na nás, teď to není normální. Asi my. Asi my, vole. Nicméně vezmou teda, máme tam tu židličku a tak dále, jo, a potom, až vlastně přijdou, tak už všechno pojedeme live. Tos. Co jste ustrojený jako blázni? Co to máte na sobě? Ty vole, vy jste jakoby modré duo. Modré duo. Tak, tady ještě jeden blázen, toho si nevšímejte. Tady navíc. Kde byla naše krásná Ibetka takovou dobu? Z půl hodiny se stalo 14 dní. Kde jsi byla, kočando? Byla jsem v nemocnici. Je, co ti je? Nic, měla jsem otřes masku, někdo mě zbyl. No, jsem člověk, je bingo. Takže poslouchejte dobře, asi víme všichni, co dneska je za den. Můžeš tady, prosím tě, něco říct lidem, co je za den, než vole, kdo mi tady volá? Tak dneska je pátek. A Pepík má narozeniny. Tak, ano. Takže co mu opřejem? To mu teda řekám. Tak, to je jedno. Takže mu opřejem všechno nejlepší. Hele, poslouchejte dobře. Ano. My mu chceme udělat trošku dneska fakt jakoby happy na rozky. Já pak všechno představím, kdo co se k tomu jakoby přidal finančně. Nicméně poslouchejte dobře. Toto je, znáte ho, ne? To je blázen. To je nic, kamarád, to já si musím dát režim letadlo. Počkej, vydrž mě, mě praskne palicí cef. Tak, dám si režim letadlo. Vy jste stejně úplně hustý, prostě úplně hustý blázně. Co? No ne, ne, prostě, ať to je funny, ať to je prostě funny. Dneska to bude funny. To znamená, dostane, vidíte, je tam mobil. Tady je nový mobil, sledujte. Já mám se těšit na to, jak malej kulok. Novej mobil těší, za trojku na řáchlej. Jsou tam cigarety, já všechno pak představím, kdo co poslal. Máme tady, toto je vajnos, celé vajnos, vezmeme celé vajnos, můžeš tu židličku. Tuto židličku jsem normálně, a nebudete tomu věřit, našel, když jsem šel na poštu, takzvaně u kontejneru. To je přesně, co on potřebuje, asi, ale asi víme. Já vás oba dva strašně respektuju a strašně obdivuju. Dankeschön. Hele, tady, kdo to unese? Je tady Šáňo, je tady vodka, je tady juice, je tady pivo. Ať se nám nic nerozbije. Kámo, ale my nekončíme. Máme tady i dort, upekla jeho kočanda, Pavlínka, dort a máme i svíčku, jsem se dal i svíčku, takže on si to sfoukne. To je domácí upečený od jeho přítelkyně dort. Hej, ty jsi úžasný člověk, fakt. Tak, děkuji. Aspoň jeden člověk mě ocenil. Takže my teď to musíme ještě... Ale já vás chválím oba dva. Hele, všechno pobratí. Hasíš, vezmeš židličku. Ty vezmeš tuto. A já vezmu teda ten mobil, protože... A já vezmu tuto. Mám tady... A ty vezmeš dort. Já si s vámi také... Také cukru. Ale počkejte, když chceme překvapit, tak mezi tím ho zapálíme, ne? No, na chodbě, na chodbě. Zastavíme asi na chodbě, ne? Na chodbě a budeme happy birthday. A přijdeme třeba jenom s tou židličkou a řekneme, že nic. Počkej, hasič, vem si tady to aspoň na palico, vole. Počkej, hasič. Já tady zrovna nemám kostýmérnu, ty vole. Já mám nahoře další roky. Na, vem si do toho, vole, hasič. Paní soudkyně, nech toho být. Tak, počkej, co bysme dali ještě? Víš, jak budeš šťastný. Ibetko, děkujeme. Seš manka. Dej si to na palicos. To si zjíně nějak. Ne, to si dáš na palicos. Ty kde máš ty klíče? Na palicos. Počkej no, tak na palicos? Ty brýle aspoň. Na palicos. Já bez nich nic nevidím stejně. Tak, toto tady už necháme. Brýle, chceš ještě brýle, nebo ti stačí, máš svoje? Chceš brýle? Já svoje. Jo? Já bez nich nic nevidím, takže já mám místo dioptrický brýle. Tak máme všechno? Asi jo. Jo? Takže jdeme lidé, dáme to live, protože to si myslím, že to stojí za to. Kde máš ty klíče, když máš plný ruce? Do kam se vyšádí? Do koho? Konečně vypadáte jako lidi, ty vole, jsem se vás... Ale že jste na mé blázni, konečně vypadáte normálně. No ty mi něco říkáš, že já vypadám jako blázen, jo. Uděláme to prostě všechno, všechno live. Úžasně. Song, happy birthday, dáme prostě happy birthday. Happy birthday. Kde je Sandokan a sejš, jo? Proč jsou výhození, co se stalo? Můžeme se zeptat i koho, hasič. Já ti to řeknu sama. Pojď ty, jdeme. Všechno. Protože
ona na mě furt řvala, furt. No. Žádala na mě, že fakt? Se mnou kluci baví. No. No a pak bych se naštval a vyhodil je. No A jsem tam s nima, jenom ve tři. Okej. A jako... je aspoň větší klid a on je taky... Je to ve scénáři, je to ve scénáři všechno. To bylo... Počkej, kdo? Sanduka někde? Nic, nevadí, ale my jsme potřebovali, i Betko krásná, my jsme potřebovali, aby se tady chvilku setrvala, protože je potřeba trošku pomáhat s Pepou. Setrváš teď třeba nějakou, já nevím, třeba týden? Co potřebuješ? Co je to? Aby se tady setrvala trošku v bytě, jedeme? Aby to hasič nedával sám úplně, protože Sandokan se vlastně jakoby o Pepu staral hygienických, řekl bych, hygienických procesů. Jinak teda, to tě chválím. Jinak roušky si myslím, že bytě být nemusí, protože za prvé už jsou otevřený, vole, hospody a něco všechno, vole. To je jedna věc. Jo, ale ty si na to hákne, vejdeš. A myslím si, že... Počkej. Pane Jaroušku. Pane Jaroušku, já jsem tady minule začukal na cizí byt, kámo. V nějaký patře, vole, a čukám. Pane Jaroslavy, prosím vás, otevřte. A nějaký kudem trh, vole. Takže, máme zapalovat? Počkej, ne, nemám se polovat. Já mám. Jo? Takže než skočíme do bytu, tak to zapálíme. Přijdeme tam, happy birthday, prostě všichni, happy birthday, Pepo, happy birthday. Počkej, jak to je? Happy birthday, Pepo. Tak, dáme to česky. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví. Víš první, ty vás. To budeš to bylo všechno, jo? Hasič tu, vole, hasič. Tak, rozbil se tady víc, tak jdeme. Jo, zapalte svíčkost někdo? Svíčkost? Co jsou ty? Blbě otevřený, vole, zavřený. Já myslím, že bytě to už jako všichni můžeme. Tak, a myslím si, že dokonce jako invalida to fakt mít nemusí. Tak, zapálíme to. Zapal to. Takže, ať to svoukne a ať si přeje jedno přání, samozřejmě ho nebude vyzrazovat. Tak lidé, a vy jste viděli, že zapalujeme svíčku, nicméně co teď? To si musíte pustit, bohužel, další dílos, protože my všechno víme a již odjíždíme. A jsme spokojeni. Yes, of course, takže Dallas. A další dílos, uno, dos, tres. Hey, yes!